Takže čau lidi, já vás vítám u tohohle videa a dneska to bude Money Wars, neboli Egg Wars. Money Wars jsou Egg Wars. Aha, tak to chápu, dobrý. Akorát tam není normální obchod, je to tam jako tabulka prostě. Takže. A představ mě. A dej můj kanál konečně do popisku, nikdy jsi to neudělal. Protože jsem žádný video s tebou nevydal. Hele, tady je nějaký meme. A dělej, jdeme teda do Money Wars Team. Tak nevím, jestli do Money Wars nebo do Money, jako jestli solo nebo tým. Já bych dala tým ze začátku. A nebo si můžeme zahrát ještě Blockhunt. Tak nejdřív Money Wars. A Money Wars teda Kde tým. seš, čekej. U tým Money Wars. Tak jdeme na to? Jdeme. Takovej lak. Jo, no jak to laguje vždycky. Pro 15 hráčů. Ne, ono už to začalo doprčit. Do piči nezačalo. Winning se for laguje. 15 players. 14. Hele. Už se můžu pohybovat. Ježišmarja, já taky, že je to zopakovaný jak piča. Nenačkej se piča. Nejhorší je, když ješ u HCčka bez čánku. Dobře, takže tohle ne. Nelík se baví. No. Lobby 3. 3. Aby jsme byli spolu. Takže takhle se může to dostat na, že jo, společný to. Tak, A já si jdu zahrát solo teď. Tak počkej, kde jsi do prčic? Tě nevidím. A to, počkej, kde seš? Já jsem u Money Wars. A nevidím tě. Kde jsi ty pičo? Ty jsi mi dala lobby 3, vi? Dala jsem lobby 3. Tak znova. No. 3. Já jsem na lobby 3. Jsi roumín, co? Ne, asi jsem u solo. Takže je to znova, jinak tam, nebo tam... Lomeno lobby 3. A už to teď jsem tě viděl. No tak ty vole. Tak co je dál na tohle? Každopádně si zahrajeme Money Wars solo a dělej Tady já nelaguj jsem se. u Money Wars solo a ty ne. A já v něm jsem. Aha. Počkej na mě do prčic. Pro Čekání 8 na hráčů. 8 hráčů. Dobrý, jsem tady. Já si píču, že jsme tady jenom 2 jako. Co? To je hustý. Do prčic mě nejde vůbec ten park. Tady je ten docela, jo. Tady není autojump. Ten na hovno. Prostě si vypl autojump. Já jsem se ho nevypla. Dívej se. Já ale mám zapnutý. Já ani nevím, jak se vypíná. Takže. Hele, ještě pro 4 hráče. Dobrý, to dáme. Jenom. Zahrajeme si Money Wars. Akorát co? To nevadí. To poslední slovo mě děsí. Já to prohraju. No tak prohraješ, ono se to Vsadíme se, kdo vydrží díl, jo? Já ne, já se nevsázím. Ale o nic, jako jen tak. A nebo si dáme nějaký cíl, co chceme splnit tohle video. Chceme se hlavně dočkat hry. Viď? To je takový cíl na nic. Ty vado, já jsem úplně nubka. Já jsem taky kopal. Už vím, jaký bude název. Noob parkour. Minigame Noob parkouru. Mezera do Egg Wars solo. Nebo ono se to jmenuje Money Wars. Ale je to v podstatě Egg Wars, já už jsem to hrál. Jeden hráč. Dělej, připoj se. Já jsem rebel. No, nevím. Podívej se, kde až jsem v tom parku. Na zemi seš, to jsem To je na hovno. Jak se jmenuje? Kadet? Jsem cadet něco. Ne, nejseš. Že jsi se registrovala. Aha. 28 28 sekund, to je dobrý. To je za chvilku. Ještě bych chtěl do videa. Naštěstí nevidí, kdo jsem. Oni tě asi ani neznají. Hele,
18 sekund, čtvrt minutky. 15. To je kousek. Za chvilku budeme hrát Maribor. Dělej. Akorát to... Se tak bojím z tohle. Tak to bude Jenže on to vyhraje, že jo? Já jsem to hrál jednou. Já to nehrála A v ani. půlce se mi to laglo. Mně se jednou Egg Wars, já jsem měla normálně dia, on to vyzval mě z toho lag. To se laguje. Lagi. To se Lagi. No to by se to načetlo aspoň. Aha. Ne. Dobrý. No, Počkej, konečně. kde je jako... Hele, Egg, tady je na diamanty. Kde je To je spawner? hrozná mapa, ale. Kde je Tady je spawner? na tohle. No proč nefunguje? Kde jsou spawnery? Tady je jenom na zlato. Hele, na irony jsem našla. No mě nefunguje. Mně nefunguje ten na irony. Mně nefunguje ani na jeden. No právě. Ani zima, kde jako vejce, kurva. Dole. Když si Dole, jdeš jak po se tam kurva schodech. mám dostat, jo, tudy. Tam je... Já jsem red egg. Hej, jaký red egg? Já jsem Já mám červená. blue egg. Hele. Což ničem vejce, uvidíme, co se stane. A proč je to tak zalogovaný? Jo, no tady nic nespawnuje. Tahle ta mapa je totiž hrozná, to je zalogovaná vždycky. Takže si rozbijeme vejce. Hele, já jsem si rozklidil. Ale jde, ale nemáš ty věci na to. Já jdu s tebou si rozbít vajíčko. To skoro bude. Ne, ono se respawne. No, že je respawn aktiv. Ty vado. Okamžitě se rozbitý vajíčko jedno zase. No tak co jako fungovat nebude ta vyspawnery? Tak já jdu. Tak já jdu na jinou mapu. No. Lobby 3. Lobby 3. Pozdě. Nechte se mi na lobby No tak 3. já jdu na normální lobby. Trojka je taková divná. A půjdeme build battle, tam je. Seš Kde? tady? U čeho stojíš? Já teď stojím uprostřed. Tady, nevím si blog hunty. Dělej na Rád lagu se, já chci tebou. blog hunty. Jdu na blog hunty, dělej na lagu se. Když Mária má to někde kliknout. Já nemůžu, mě se moc laguje. Tak já se odpojím. Ty vada, to přešel. Papa. Vidíš? Papa. Já se odpojím. Proč? Protože mi to nejde, tak k čemu bych tam měl? Mě to štve. Kolik je? 14:10, tak já půjdu. Počkej, Že to by bylo pro tohle video všechno. Počkej, já se No vlastně to na nebude Medžiho. video. To je mi jedno.